Milí lvi, i vy tu máte kolo osudu, které přináší zásadní měsíc, nějaké události, které ovlivní život. Kolečko se pootočí a je tedy na každém, co mu přinese. Co se nám tam vysype? Zdá se, že roli to bude hrát spravedlnost, možnost vidět věci jinak, v jiném světle, takové, jaké jsou. A to může být plné nadšení, ale také to může být nepříjemná podívaná na celou plejádu vlastních pochybení a vin. Vedle sebe tu totiž máte radost, propojování života v radosti s lidmi, kteří vás mají rádi, vyřešení zejména mezilidských vztahů nebo nastolení těch témat, která jsou potřeba, aby tohle bylo vyřešeno. Ale také kartu krutosti, takže tam, kde to nepůjde tak hladce, můžete se sami se sebou potkat v nepříjemném slzavém boji, tváří v tvář vlastním strachům a chybám. Spíše bych měla pocit ztráty. Takové možné chvíle tesknění nad rozlitým mlékem. K ničemu už to není, nedá se to napravit, je z toho smutno, ale kdo ví, třeba stojí v tuhle chvíli za to si dojít až na dno svých emocí a bolestí, protože pak se něco zlomí a přijde šance to napravit. Tohle téma jde do minulosti, do nostalgie a přijde mi, že to je hodně o citech, o starých láskách nebo o něčem prchavém, co už dávno není skutečností. Zdá se, že vám to osud přitočí do života právě v únoru, abyste se nad tím zamysleli a něco důležitého si možná uvědomili, abyste snad poznali cenu toho ztraceného nebo naopak znovu nalezeného. Protože tohle všechno se tady prolíná. Jsou to trápení i šťastná shledání. U všeho je dobré vidět, že se v únoru pohybujete na tenkém ledě, že řešíte v životě něco křehkého. A řešíte to buď v realitě, nebo sami v sobě. A že když dojde potom k tomu rozlousknutí, tak tento fakt, to zjištění, ta realita, nebo ta akce v životě, bude mít do budoucna velmi zlomový charakter. Důsledky se nemusí projevit hned, ale až později, ale v něčem bude jasno. Velice jasno. A se všemi těmi jasnými kartami snad říkám jediné pro všechny. Nebojte se v únoru postavit svým stínům, své minulosti a strachům. Bude to stát za to a bude vám nabídnuto osudové řešení. Tak krásný únor.